Kam se hrabe kafe nebo energeťák? Poslední dobou nejen mezi studenty nabírá na popularitě látka jménem kratom. Říká se, že utlumí stres, nabudí vás do práce a cítíte se po ní mnohem uvolněnější. Tento malý zázrak ale možná není tak nevinný, jak se na první pohled může zdát. V řadě zemí je považován za nebezpečnou drogu a ledaskde je tvrdě zakázán. Třeba na Slovensku. Dnes bych si s vámi rád o této látce otevřeně popovídal. Proč je tolik populární, co reálně způsobuje a proč se o ní občas mluví jako o legálním heroinu? Na to všechno se dnes pokusíme najít odpověď. Tak pokud mě náhodou ještě neodebíráte, tak se určitě přihlaste k odběru. Pokud náhodou ještě nemáte můj nový merch, tak ho určitě skočte omrknout, myslím, že vám bude mega slušet a nastražte uši. Myslím, že je na čase tady dnes zbořit pár předsudků. A nebo ne? V prvé řadě bychom si asi měli odpovědět na tu nejzásadnější otázku ze všech. Co to vlastně kratom je? Kratom, tak jako dnes známe, je takovýhle drobný nadrcený prášek. Nejde ale o žádný nový chemický vynález, jak se může na první pohled zdát, ale o přírodní látku s více než staletou historií. V jihovýchodní Asii, především v Thajsku, roste strom jménem Mitragyna speciosa, který pochází ze stejné čeledi jako třeba kávovník. Strom sám o sobě je zcela neškodný, to, co je na něm zajímavé, jsou jeho listy, které obsahují řadu, řekněme, zajímavých látek. Žvíkávali je už asijští rolníci, kterým údajně pomáhali zvládat jejich těžkou práci a užívali se i v asijské domácí medicíně. Poměrně obstojně totiž dokázali tlumit chronickou bolest. Mohou za to látky, které jsou v listech obsaženy. Převážně pak alkaloidy mitraginin a 7-hydroxymitraginin. Což absolutně nechápu, jak jsem si dokázal zapamatovat, protože já a chemie. Důležitý ale naštěstí není jejich název, složení anebo chemický vzorec, ale spíše jejich základní vlastnost. Tyhle látky totiž fungují až nebezpečně moc podobně jako opioidy, což by v případě kratomu mohl být první varovný zdvižený prst. Kratom jako takový jsou usušené nadracené listy tohoto stromu, které před chvílí zmíněné látky samozřejmě obsahují. Tak proč si lidé kratom berou? Pokud byste typovali, že k tlumení chronické bolesti, tak u někoho se možná sice trefíte, u většiny vysokoškoláků nebo středoškoláků, ale ten důvod bývá úplně jiný. Byla to vlastně rychlá energie, zhruba na 4 hodiny, ale zároveň jsem i mnohem líp povídal s lidma a byl jsem i sebevědomější, dalo by se říct. Člověk se cítí víc uvolněný, méně ve stresu, má více energie a cítím takovou mírnou euforii doprovázenou větší ukecaností. Já jsem často také cítil hřejivý pocit břiše. Euforie, nabuzenost, extroverze, přesně to jsou účinky, které kratom při správném dávkování může mít. Samozřejmě záleží na druhu kratomu, zpravidla existují 3 základní a každý z nich má trošičku jiné účinky. Všechny ale mají společné to, že musíte vědět, jak s kratomem zacházet. Strašně důležitý je v případě kratomu dávkování, který se v žádném případě nesmí přehnat. Obecně se bavíme o dávce do řekněme 5 gramů. Kdyby se to chtěli úplně přesně, tak vaše ideální maximální dávka by měla být 0,06krát vaše váha. Takže třeba v mém případě by to nemělo být víc než 4,5 gramu za den. No ale proč? Kde je háček? Pokud se kratomu dáte víc, z nabuzovače se stává v podstatě opiát. Čím vyšší je ta dávka, tak tím silnější je efekt té fyzické euforie, ale taky může přicházet samozřejmě nevolnost, bolest hlavy a tak. Tak mi přijde, že s vyššíma dávkama přichází extrémní unavenost. Pod pojmem vyšší dávky se ale nepředstavujte nic obrovského. Nejsou to kila, nejsou to ani stovky gramů, je to 15 gramů. Pro představu je to asi tolik. Už po takovémhle množství kratomu přichází poměrně silný stav. Hrozí neschopnost pohybu, stuhlost, pocení, nevolnost, závratě a nebo výkyvy nálady. Nemluvě o zvýšené únavě a následné vyčerpanosti. Zkrátka něco, o co asi většina z nás úplně nestojí. Paradoxně takřka v celé Asii, kde má látka původ a kde byla po staletí využívána, je dnes jeho pěstování a distribuce nelegální. A to stejné platí i v řadě evropských zemí, třeba v Polsku, ve Francii, v Itálii, ve Velké Británii, tam všude je kratom nelegální a v řadě dalších zemí je přísně regulován. Zatímco u nás ho seženete v každé druhé večerce, anebo v automatech v obchodních centrech. Jak je to možné? Zatímco jiné lehké drogy, jako je třeba alkohol nebo cigarety, jsou v Česku regulovány a jejich prodej je omezen věkem, kratom si může pořídit prakticky kdokoliv. Neznamená to ale, že by české úřady tvrdily, že tahle látka je zcela neškodná a užívat ji může každý, včetně dětí, on je v tom totiž malý háček.
Asi vám to bude připadat poměrně bizarní, ale tahle látka je v Česku prodávaná jako sběratelský předmět. A dle slov prodejců vlastně není určena ke konzumaci. Mají to dokonce i napsaný na obalu. Výrobek je určen pouze pro vzdělávací a výzkumné účely. Tak já jsem si ten jeden vzorek koupil za vzdělávacím účelem, abych o něm mohl natočit tohle video, ale když ho někdo používá pro svou osobní potřebu, tak jako řekne... Provádím výzkum. Z krátkého průzkumu, který jsem udělal na svém Instagramu, vyplynulo, že o kratomu už alespoň slyšelo více než 60% z vás, přičemž necelá polovina z těchto 60% vlastně vůbec netuší, co přesně kratom je. Okolo 6% z vás kratom už alespoň jednou vyzkoušelo a celých 22% z vás má ve svém okolí někoho, kdo kratom užívá pravidelně alespoň jednou týdně. No a jednou, dvakrát týdně už to může začínat být docela problém. Dával jsem si ho třeba 3x týdně, vždycky předtím, než jsem se šel učit a chtěl jsem se na to soustředit, nebo se mi do toho nechtělo. V tuto chvíli už na kratomu může začít vznikat závislost. Další zásadní aspekt, který se s touto látkou pojí. Mám kamaráda, který na něm závislý je a fakt den, dva bez něj prostě nevydrží. Přirovnal bych to třeba k závislosti na kafi. Když jsem měl kratom u sebe, tak jsem ho užíval prakticky pořád. Když jsem přišel do školy, když jsem se potom ze školy vrátil, když jsem někam šel, nebo když jsem jenom seděl doma. Takže abych to shrnul, tak jsem se během nějakých 6 měsíců nebo něco takového dostal z relativně zodpovědného užívání na vlastně každodenní užívání vysokých dávek. V tuhle chvíli už jsem si plně uvědomoval, že jsem prostě závislý. Nedá se to už popřít v bodě, kdy když zapomenete kratom doma, tak jste prostě celý den nervózní a teče vám z nosu. Vždyckrát se mi stalo, že jsem kratom užíval až moc. A potom za to člověk vlastně musí trošku zaplatit, protože trošku zadluží své tělo, řekněme. A když ho potom ten kratom vysadí po nějaké době, tak přijdou negativní dopady, nějaké abstinenční příznaky. Přeloženo do češtiny, pokud se na kratomu stanete závislým a rozhodnete se této své závislosti zbavit, pravděpodobně přijdou křeče, bolest svalu a kloubů, ale dost možná i úzkosti, deprese, nespavost nebo podrážděnost. Začalo mi buď chcát z nosu, ale jakože chcát, jakože prostě voda neustále, anebo jsem měl totálně nos ucpanej a to se furt střídalo. Taky jsem se potil jako prase a zejména v noci. Neustále mě bolela hlava, když jsem se zvednul ze židle, tak se mi zatmělo před očima. Střídaly se mi návaly horka a zimy, jo, v podstatě neustále. Svaly mě bolely, klouby mě bolely, chodil jsem prostě vohnutej a pomalu, protože celé tělo mě prostě bolelo jak pytel sraček. Každá závislost na alkoholu, nikotinu, kofeinu nebo těžkých drogách je špatná, kratom nevýjímaje. Tak si obzvláště na to dejte bacha. Co se teď bude dít? České ministerstvo zdravotnictví aktuálně pracuje s návrhem, že by kratom měl být zařazen na seznam návykových látek. Odvolávají se právě na to, že způsobuje závislost a v poslední době je často nadužíván. Oproti tomu vládní protidrogový koordinátor to nevidí zas tak černě. Cituji. Výbor při Radě vlády pro protidrogovou politiku vydal stanovisko, že je potřeba regulovat, zakázat volný prodej a prodej pod 18 let, ale nezakazovat úplně. Restrikce jsou vhodné, ale prohibice je extrémní řešení. Chtěl bych vám hlavně představit Československou asociaci za kratom, která má i vlastní web a tam docela dost rozebírá právě tuhle situaci a jak to vyřešit. Tohle téma rozhodně není černobílé, v dalších týdnech bude jistě předmětem ještě mnoha dalších debat. Pojďme si to celé zrekapitulovat. Kratom je prášek z listu jednoho asijského stromu, který v nižších dávkách dokáže nabudit a zvýšit vaši produktivitu. Ve vyšších dávkách se avšak chová jako opioid, které se využívají v lékařství k léčbě chronické bolesti anebo těžkých závislostí. Závislost je ale nebezpečí i u kratomu. Pokud jej budete brát několikrát týdně ve vyšších dávkách, snadno si ji vybudujete a pravděpodobně nebude úplně jednoduché se jí zbavit. Kratom není heroin, ale současně to není ani zelený čaj nebo kafe. Zhrnul bych to tak asi stejně, jako jsem zhrnoval elektronické cigarety. Buďte na sebe opatrný a pořádně zvažte všechna pozitiva a negativa a zamyslete se nad tím, jestli vám to stojí za to. A pokud vám ještě nebylo 18, tak bych se od něčeho takového držel dál určitě. Dětské a dospívající tělo na podobné látky reaguje mnohem silněji než dospělí. Můžete se tak ublížit, aniž byste to jakkoliv plánovali.
Pokud ale chcete osvětu o kratomu šířit dál, budu si moc vážit toho, pokud tohle video vezmete, hodíte ho třeba na svůj Insta stories nebo pošlete kamarádům, který víte, že kratom užívají nebo se okolo něho nějak motají a mohou k němu mít sklony. Myslím si, že je fér, aby než se do toho člověk pustí, tak nejprve znal obě strany mince. Taky si budu moc vážit toho, pokud se přihlásíte k odběru tohoto kanálu, nebojte, nebej vám vždycky tak vážnej, a v kontaktu spolu můžeme být i na mém Instagramu, Twitteru nebo TikToku. Já se na vás budu těšit se příště. Mějte se. Čau.